Čau lidi, vítám vás u dalšího vlogu, což považuji teď dokonce za rekord, že 3 vlogy po sobě. Nadává. Vždycky baví, jak nadává, se vezme durlíka a mi dal najevo, jak moc prostě velká křivda to byla, že neměl včas durlíčka. Dneska jsem Verunku do školky nevypravovala já, ale tchán, za což jsem mu strašně vděčná, protože zaprý včera jsem Verču neodvedla, protože malýho trápilo bříško a byl extrémně plačtivý a když mi došlo, že mají tvrdče do školky, tak už bylo pozdě. A dneska je to zase kvůli mně, protože já prostě musím mít pořád něco. Prostě od včerejška mě strašně pálí jezva na pravý straně, ale takovým způsobem, že mě to fakt až vyděsilo, že když sedím, tak je to v pohodě, ale jakmile se začnu hýbat, tak to začne fakt strašně pálit. A včera tam byly i momenty, kdy fakt jsem si myslela, že mi ta jezva normálně praská, jak to strašně bolelo. Naštěstí večer jsem se dohledávala, jako jestli je to normální a v nějaký diskuzi tam plno žen se shodovalo, jako že se s tím setkali a že jako jizva jinak jako nebyla začervenala, na dotek nějak jakoby nebolela, všechno bylo v pořádku, jenom to prostě pálilo hodně při pohybu, že jako že byly nucený být jakoby v předklonu, což já jsem včera fakt musela být, že jsem nedokázala být jakoby narovnaná. A jako že jinak jako je to normální, že to je prostě součástí toho hojení. Já právě jsem z toho vyděšená, protože já jsem se s tím nesetkla, teda nebo aspoň si to jako nepamatuju, že by mě to takhle pálo navíc po skoro 4 týdnech, téměř 4 týdnech, že jo, kdy doteďka mě vlastně nic nebolelo a teď najednou tohleto. On je takovej božan, já jsem z něj úplně hotová. Krásný den, dneska máme asi čtvrtek, já už mám trošičku bordel v těch dnech, takže si nejsem úplně 100% stát se dneska za den. Každopádně jsem se dneska dala asi po týdnu sprchu konečně, jakože fakt celkověc celého člověka, když jsem si i ohlila nohy a umyla vlasy. Chystám se nalíčit, malý tady leží vedle mě na gauči a doufám, že bude spinkat dlouho, protože byl docela dlouho vzhůru od rána a hlavně hodně plakal, protože ho trápí bříško, ale teď vypadá, že klidnej. Tak snad mu to vydrží nějakou chvíli, protože já bych hlavně dneska chtěla natočit nějaký video, že jo? Chtěla bych natočit s Petrem ten mentol, takže tam potřebujeme, aby malý byl tak, aby hodinku spal, alespoň, což jako by se podaří, ale od včerejška fakt jako má asi velký bolesti bříška, takže je takovej, že se často budí, že jo, zbudí je to, že mu vypadne dudlík, což předchozí dny nebylo normálně. Každopádně dneska ta je normální pohádka, co tam je, to je prostě, to je nádhera, to je úplný bíl, vločky tam padají, ale pomalu, tak jako krásně, fakt jak v pohádce. A já jsem z toho tak trošku smutná, protože se obávám, že tady to prostě na Vánoce zase nebude, no. Že to je vždycky takhle před Vánocema, člověk je z toho natěšený a pak to roztaje a na Vánoce bude zase teplo. No, malýho mám teda takhle v tom hnízdečku, ve kterém spinká pořád a spinká se mu tam hezky. Zabalila jsem ho do deky, kterou jsme dostali, když jsme čekali Verunku, a ještě jsme nevěděli, co to bude. Je to vždycky trhá srdce, tyjo, když ho slyším plakat, jak pláče tím, že ho to bolí, že ho to prostě poznáte, takový ten křik úplně šílený, jak rudné a radši ať to bolí mě než jeho. Bobánek malý. Každopádně dneska je mu měsíc, lidi. Je to neuvěřitelný, ale už je to měsíc, co máme tady toho prdělu. Měsíc, to není možný. Touhle dobou jsem byla už zoufalá, nevím, kolik je hodin, možná už se blíží to 12. ale byla jsem už taková zoufalá, že se furt neotevírám a mám šílený bolesti. No, tak už jsem chtěla, aby mě kuchli a vyndali, aby to už skončilo konečně. No, koukněte se na to. To je prostě nádhera. To je taková krása. Já to miluju. Když tam bude už teď jako velká zima. A já jsem si blbec nekoupila ty rukávníky na kočárek. Tak prostě chci jít ven. Chci jít ven a slyšet, jak mi křupe ten sníh pod nohama. Nastala se taková nemilá věc a to, že se Petr nejspíš přivodil lehký otřes mozku.
Včera, když odvážel odpadky, tak se praštil hlavou o kufr, otevřený kufr, ale prej fakt jako strašně jsem u toho nebyla. Ale má tam jako krev, že jo, má to tam rozseknutý, trochu jako málo, tak prostě asi tolik, no. Ale včera večer ničeho nic vracel totiž, jo, já jsem byla nahoře, nějak malýho jsem u toho udindávala a najednou slyším, jak prostě se začíná dávit a letí rychle na záchod a zvrací. No a teďko spí, takže si myslíme teda, že si asi přivodil lehký otřes mozku, což je super teda. To jsem fakt jako nepotřebovala. Tak mě teďko dorazil balíček a už jsem to tady točila, ale ten záběr tady nemáte, protože jsem si myslela, že to je balíček z jedné spolupráce, ale očividně to není, protože jsou tady úplně jiné věci, než jsem původně teda vybírala na tom webu. Každopádně, teď mi došlo a malý pláče. Lásko, přines mi ho, prosím. Když půjdeš třeba s kočárkem, tak si vezmeš batolku, budeš to mít batolu, všechno možné. Šecičko, mi to pověz. Ano, no jo. Ano, takhle náročný to je. Máme tady batoh pro taťku. Daddy bag. Pak je tady mommy bag. Takováhle krásná. Dále tady máme leporello. Takovýhle pěkný. Pak nějaký spakit. Aha. Jezus, to jsou hračky. To jsou dřevěné hračky. Hele, pro Verču. No, ségra dostala dáreček taky. A jako poslední, tady máme takovou tu hrací dečku. No jo, já vím, ale vyndáme to, budeš si hrát, jo? To se ti bude líbit. Ne, tak ne. Já jsem teďko zrovna vyzvedla Verunku. Teďko je hotové, tam jsou tlapičky. Co tam šlo? Co tam šlo? Ano. Našla dneska po spinkání, viď? Po spinkání. A to je teďko úplně rozlítná, což bývá vždycky, když ji vyzvedneme ze školky. Je úplně taková naspeedovaná strašně. No, úplně takhle. No. A jdeme pomalu zase domů. A víc, co budeme dneska dělat? Pokud mamince se podaří uklidit kuchyň, o což se maminka snaží už celý den, pes cukrový. Jo. Děti a sníh. Jseš mentos, viď? Ten Míšek je prostě tak nádherný. Já jsem původně z Prahy, ale do Prahy bych se už nikdy nevrátila. Hleda, že by to bylo na okraji Prahy. Jseš mentos, viď? Tak stávejme to si, jdeme dál. Fuj! Tak my jsme teďko dojeli na Zličín. Táto, jak je to pocit zaparkovat na místě pro kočárky? Ne, že by se těšil na syna, on se těšil na to, až bude moc parkovat takhle blízko, viď? Na vyhrazených místech. Co to je? Stolka.
Tak my už vybíráme dárek k Ježíšku. Jsme samozřejmě v klučičí sekci. Něco takového by Verče fakt udělalo radost. A s tatínkem by se trefovali do maminky, že jo? Ty vaso, hele, Voldemort. No, že to ona by neocenila. Hele, oni mají tady kouzelnický klobouk. Mluví a pohybuje ústy, tak to je hustý. Koupíme jí Aquamena. To má ráda. Ten není sice bez trička v džínách. A mohla by ho ocenit trošičku, maličko. Ha, no, teď na něj koukám. Ne, nekecej, on má už ten. Tak my už jedeme domů, já si dám tady latéčko bez laktózy s karamelem. Mě tady milé překvapil, že ví, co mám ráda. I když zase, kdyby nevěděl, co mám ráda, tak to by bylo na rozvod samozřejmě. Každopádně koupili jsme šátek na nošení, jak jsem řekla v předchozím vlogu, takže to řeším právě, jakože jsem to řešila, jestli nosítko nebo šátek a že jsem se toho bála a takhle. Nakonec jsem se teda rozhodla pro šátek, každopádně všem strašně moc děkuju za rady, co koupit a tak. Nakonec teda jsem se rozhodla pro ten šátek, protože já nevím, prostě on na mě působí, že tam prostě to miminko bude v tom správném posazení, že mu to nebude škodit. I když je mi jasný, že ty nosítka jsou taková, že je tam to miminko správně, ale já jsem prostě se bála, fakt jsem se bála jakýkoliv vybrat, i když jste mi tam radili, tak prostě to nosítko, no. Ten šátek, no. Tak jsem pak se koukala do Pompa, jestli tam mají nějaký šátky nebo nosítka a narazila jsem tam na strašně krásný zelený šátek. A měli poslední kůl zrovna na Zličině, tak právě jsme tam kvůli tomu jeli. A dneska to teda budu trénovat, ten úvaz, tak jsem na sebe strašně zvědavá. Nicméně se těším, že mi to ulehčí plno práce, protože malej sice jako třeba spinka hodinu, dvě v hnízdečku, ale pak tam vyžaduje moji pozornost a já třeba nemůžu pořád sedět na gauči a chovat ho, že jo. Protože prostě musím něco dělat, musím se starat o Verču. Třeba včera jsem vůbec neudělala Verče jídlo, protože jsem byla furt s malým. Ale teďko to pro mě bude mnohem jednodušší, že ho budu mít prostě u sebe a budu moc vařit. Případně budu moc i točit videa, i tutoriály, jako jo, i s malým, to bude zajímavější, no. Sice bude mít možná i posypanou hlavičku od pudru, ale budu moc točit, že jo. I s Petrem budeme moc točit konečně videa spolu, že jo. Něco se chystá. Mentol, že jo. Mentol. Říkala jsem, že právě si nejsem jistá, kdy to vůbec natočíme, protože právě s prdkem je to náročný. S Verčou je to v pohodě, hele, je to 6letá holka, která se bez nás už obejde, pustí si telinu, jde si na počítač nebo si hraje s hračkama, že jo, už nás nepotřebuje mít za zadkem. Ale teďko s malým je to náročnější, nicméně si myslím, že to nosítko nám, nebo ten šátek nám to teďko hodně ulehčí, tak to zkusíme třeba zítra musím nabít foťák a nevím, kde mám nabít čuna. Zítra to natočíme. Teď budu Tatáre po tréninku. No jo, ty jdeš na ten trénink. Ano, mám hladík. Už tady pláče, že má hladíček. Prosím vás, teďko nemluví o dítěti, ale mluví o autíčku. Škoda, že jsem nestihla... Megánek. Škoda, že jsem nestihla, že jsem si tady fotila fotku sebe, že jo, do úvodky. Ale on tady začal malinký tutínek, kdo by to nenapapat a takhle tady mluvil. Prachy. Potřebuju prachy. Sakra, ty taky. No teďka budeme dělat všechno spolu. Ano. Tak my už jsme dorazili domů, Petr teď odjel se zacvičit, Veronka je u babičky a u dědy, tak jsme tady s prdělem sami, ano, a teďko čekáme, ještě pořádně krkne, už trošku krknul, ale ještě jeden krk by tam mohl vyskočit, viď. No a já se jdu teďko učit teda úvaz s tím šátkem, mimochodem ten šátek je fakt krásný, ta barva je nádherná a fakt mám hroznou radost, že jsem se tam koukla, protože tam fakt měli poslední kus a v takový nádherný zelený barvě. Což víte, že já zelenou mám velmi ráda. Tak krásný den, dneska máme neděli, je to třetí adventní neděle. A já teďko mám tady malýho. Doufám, že tentokrát už je to správně. Já jsem dávala na story zprávy, abyste mi poradili, jestli u toho druhého nebo druhého úvazu
jestli to mám dobře, tak jsem se teďko řídila radama, co jste mi psali tam, tak snad už je to lepší, nožičky do M, kulatá zádička, nicméně super, Verča je nemocná, má rýmu a kašel, takže paráda, malej teda je protivný, tak jsem si ho takhle uvázala a to je tak všechno, co bychom tak řekla. Dneska mě čeká úklid samozřejmě, naštěstí ne tak velký, a pečení cukroví a všechno, tady to chci zvládnout s malým, samozřejmě ho nebudu mít takhle celý den, to zase ne, ale převážnou část chci ho takhle mít a jsem zvědavá, jak toho budeme spolu zvládat. Tak jo, naivně jsem si myslela, že když mi malý v tom usne, tak ho budu moc v klidu dát do nízečka. Byla jsem velice naivní, opravdu velice, takže ohromnej řev, tak jsem poprosila Petra, jestli přinese vajíčko z auta, že ho do toho usadíme, hrozný řev, náruči hrozný řev, přikojení hrozný řev, tak si říkám, OK, tak ho tady přivážu. Takže malej teďko je naprosto klidnej, spinká, je spokojený. A já teda aspoň si tady uklízím u stolu. Nicméně mi teďko napadlo, že bych teda natočila video. Kecání u líčení. Kdy vlastně se budu líčit a budu odpovídat na vaše dotazy. A říkala jsem si, že si prostě nechám i malýho u sebe, což si myslím, jako, že bude úplně v pohodě, sice jako tam uvidíte jako malýho, že jo, a budu to mít takhle šátek, že nebudu nějak extra nastylovaná, co se třeba oblečení týká. Takže si myslím, že to bude super, že nemusím točit vlastně jenom vlogy, že to můžu zvládnout i takhle, že si prostě malýho uvážu a můžu točit. No a proč je mít nosítko nebo šátek skvělý? Můžu s tím cvičit s malým. Bude v klidu spinka třeba hodinu a já si můžu tady třeba na půl hodiny stoupnout na ten orbitrek a jet. Takže jako fakt jako paráda, fakt jsem z toho nadšená. Co pak je? Moje? Jsem tady taky nějaká mazlivá, tyjo. Chcanka jedna, no. Mi počůrala peřinu. Jsem si říkala, co to cítím, tyjo. Říkala jsem si, prosím hlavně, ať to nesmrdí peřina, kterou jsem přikrytá, jak jsem k ní čuchla. Mhm. A bylo to, no. Zašijeli to pěkný, viď? No, spadneš. No. Ano. No jo, prosím tebe. No dneska hodlám péct cukr, jak jsem na sebe zvědavá, protože fakt jsem dneska strašně unavená, stávala jsem v 4:30, protože malý byl protivnej a Verča, ta spí se mnou, tak ta vedle mě nechrápala, ale bublala, protože chudák má hroznou rýmu. Takže já jsem fakt jako, jsem byla úplně vyřízená, protože malý, když usnul, tak to vedle mě bublalo na druhé straně, tak jsem říkala, tak kašlu na to. Šla jsem do obýváku, načež za chvilku malý začal řvát, tak jsem si ho snesla dolů a pak za chvilku přišla i Verča. Takže paráda. Takže jsem fakt dneska unavená, úplně to cítím, jak mě bolejí oči, bolí mě hlava, jako z únavy, že prostě fakt jako únava, jo, z toho nevyspání, takže jsem na sebe zvedá, jak to dneska dám. No a já se jdu vrhnout na úklid prádla, který už je doufám suchý, a budu si dát sprchu. No a dneska je tam nádherně, tyjo, mám strašnou chuť vyjet někam na výlet, ale bohužel s Verčou prostě nikam nemůžem, a když tak jako fakt na chviličku, aby se jenom vyvětrala, a to je tak všechno. Tak máme pondělí a jak vidíte, tak Veronka zůstává dneska doma, protože už je asi od pátka nemocná, je tak nastydlá. Což bylo spíš takový lehký poposmrkávání, že už stají tím nemůže do školky. Ale dneska v noci, vlastně včera večer, se to zhoršilo. No spíš v noci, vlastně v noci za mnou přišla, když už fakt jako hodně chrchlala. Takže dneska zůstává doma a co je skvělý, tak i Péťa má rýmu, takže jako fakt paráda. Ten se mi dneska budil od 2:30 snad každou hodinu. Tím, že by jako neplakal, ale byl jako protivnej, jako že se mu blbě dýchá a přikojení taky, že jo, samozřejmě, že tam miminka potřebují dýchat nosem a s plným nosánkem to moc nejde. No a já doufám, že to od nich nechytnu, i když cítím, že mě začíná bolet hlava, tak doufám, že to jenom z toho nevyspání a z počasí, protože jako ještě se starat nemocná o prcky, jako to fakt by se mi nechtělo. To fakt nestačilo mi, jak jsem měla tu migrénu 2 dny a horečky, že to bylo strašný, to se fakt jako nedalo. Krásný den, tak já jsem doma teďko s 2 marodama. Mně se to zatím ťuk, musím to ťukat, vyhýbá. Nicméně Verča s Péťou mají rýmu a kašel, Verča má takový chrchlavější.
Peťa má zatím takový čistý, ale pokašlává, takže mám radost. Dnešní noc byla fakt jako hodně náročná, že Peťa v noci kolem 11. strašně křičel, ale fakt strašně, že lituju naše sousedy. Ale oni říkají, že se nám prej se synchronizovala miminka, že oni mají asi jenom o 2 týdny mladší holčičku, než je Péťa. A soused říkal, že prej, když se v noci zbudí a křičí, tak prej slyší i našeho malýho, jak křičí. Péťa má neuvěřitelně pronikavý. Asi nepamatuju, že by měla Verča takhle pronikavý křik. Veď. No a včera teda Verča pro jistotu byla na PCR testech a nás poslala paní doktorka, že jo, aby se tady to vlastně vyloučilo, takže naštěstí se to vyloučilo, přišla mi zpráva, že Verča je negativní, co pak je? Kočička! Venku je kočička, no vidíš to. No a zítra teda jdeme k paní doktorce s Verčou a s Péťou, protože dneska to nejde. Petr mi omylem odvezl kočárek, který je v kufru, že ho zapomněl vyndat, takže já se dneska nikam nedostanu, no, ale jdeme zítra, tak jsem zvědavá, co nám řekne paní doktorka, no, snad. To nebude nic vážného, že se to bude jenom třeba nějaký nastuzení, no. Ona to asi Verča chytla ve školce a vůbec bych se tomu nedivila, protože někteří rodiče tam tahají nemocné děti. Posledně tam přitáhli děti s covidem, což se ta jako ještě nevěděli, že to je covid, ale děti zvracely, že fakt jako zvracely v té školce. Což jako nepochopíte prostě, že rodič přivede zvracející dítě do školky a pak se teda nakonec ukázalo, že to byl covid, že jo. Několik dětí to chytlo, do školky se nešlo, naštěstí Verča tou dobou, když tam vlastně přivedli ty děti, tak Verča ve školce nebyla, to jsem byla zrovna v porodnici nějak. A Verča nebyla ve školce, tak díky bohu, jako nebyla jakoby ohrožená tím, ale nešla do školky, protože ve třídě měli asi 2-3 děti, jo, že jinak ostatní prostě museli být v karanténě. A no, bylo to naprd, no, jako tady to myšlení jako nepochopíte, no. Já vím, že i před covidem nějak to tam Petr odváděl Verunku a říkal, že tam jedna maminka dovedla prostě chrchlajícího chlapečka, ale fakt tak s takovým tím hnusným kašlem. A ještě se tam hádala s učitelkou, která to dítě nechtěla přijmout do třídy, jako to, nepochopíte tady ty myšlenkový pochody tady některých rodičů, fakt že ne. Já Verču nechávám doma už to, že jí začne trošku téct z nosu, víc, že prostě z ohledu plnosti k ostatním dětem. A oni tam přivedou prostě děti v takovémhle stavu, prostě fakt jako nepochopíte. Jinak, co se mi povedlo 2 dny zpátky, prosím vás, jako když trpíte těžkým nedostatkem spánku, fakt nedělejte 2 věci najednou. Protože mně se povedlo to, že jsem připravovala kočkám jídlo a zároveň jsem připravovala čaj pro Verunku. Dopadlo to tak, že jsem kočičí žrádlo kydla Verunce do hrníčku, díky bohu tam ještě nebyl čaj, ale prostě když jsem si to uvědomila, jak jsem dala do jedné misky, do druhé, do hrníčku a pak jenom a sakra. Tak máme večer, Petr už dorazil domů a já teď koupu děti, jedno se koupe tady ve vaně velký a jedno se koupe tady. Já koupu, zítra mě čeká stříhání videa, který jsem dneska točila. A nejspíš se stříhám už tyhle toho videa, protože vůbec netuším, kolik jsem natočila záběru do tady toho vlogu a jestli to stačí, nestačí vůbec, netuším, vždycky točím, pak si řeknu, o, to nemá smysl, tak jdu dál, tak jdu stříhat, nejenom zjistím, ale má to 30 minut, tak super. No, tak stala se taková nemilá věc. Včera, jak jsem točila video a měla jsem z toho tak úžasnou radost, tak dneska jsem šla to video stříhat a zjistila jsem, že tak 70%. Záběrů je totálně rozostřených, ale tak rozostřený, že se to fakt nedalo použít. Jako na schvál to bylo hlavně rozostřený vlastně při záběru, kdy jsem se líčila, takže jsem to prostě nemohla použít, jak jsem byla fakt jako dneska naštvaná, že 2 hodiny vlastně natáčení, kdy jsem využila toho, že mi malej spí a měla jsem fakt z toho velkou radost, tak prostě to nějak nedopadlo. Nicméně, teďko mi děti usnuly. Verča to je v pohodě, ale malej teďko spí a doufám, že se mi to podaří teďko to video natočit. Tak mi držte palce, protože fakt chci to dneska natočit, fakt že jo. Fakt mám dneska chuť si dát nočku, abych uklízela, protože veškerý úklid jsem i teďko odsunula a vůbec mi to nevadí, že budu třeba stříhat přes noc, vůbec mi to všechno nevadí, jenom prostě fakt to chci dneska natočit. Proč si mi spinka je takhle na gauči, nemusíte se bát Verčata, když spadne, tak se nic nestane a malej je v hnízdečku, takže ten nemá ani šanci spadnout, navíc co to vás zvedne hlavičku, takže tam není vůbec šance, že by se nějakým způsobem překulil. Ale dala jsem se takhle chůvičku, abych čas, když tak je slyšela, protože jsem takhle trošičku od nich dál, nebo abych viděla, že se jeden z nich mele, a nebo kdybych viděla třeba, že se Verča budí, tak abych na ní zahulákala, že jsem tady, že se nemusí bát. No, tak hned, co jsem se dotočila, tak malý začal kňourat, takže jsem zpátky tady
na gauči v obýváku a krmím malýho, tak jsem zvědavá, jestli to zase uspí. No, tak to vypadá, že dnešní video budu tady točit tímhle způsobem, protože malej se probral tak na půl a chce být u mě, odmítá se nechat položit do hnízdečka, tak jsme to vyřešili takhle, že jsem si ho dala do šátku a jsem zvědavá, jak to spolu dáme. Tak, neuvěřitelné se stalo skutečným a já jsem natočila video s prckem. Sice ke konci už se začal fakt jako vztekat, protože byl čas krmení a Péťové, opravdu oba Péťové, když nedostanou včas najíst, tak jsou oba dva velice, velice nevrlí. Takže jsem natočila video na tady to velmi jemný, slavnostnější líčení pro ty z vás, co máte radši minimalističtější líčení samozřejmě. A zodpověděla jsem tam i několik otázek. Malej zrovna tady papa, no, vej, čau. Zase jsem se vrhnula prostě jako piraně opět. No a já se asi už s vámi rozloučím, protože teď v nejbližších dnech nás nečeká nic zajímavého, protože budu doma s dětma, který jsou nemocný. Mějte se moc krásně, skládejte básně a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Čau.